Čau, vítejte u dalšího videa. Tohle je záznam z Kiku. Jestli se chcete podívat na stream, odkaz bude dole pod videem. Tak jo. Nová hra. Takže Blacktail. Raz ti to tady občas. Další. Jedeme příběh, protože chceme příběh. A já do toho nebudu tolik kecat. Aspoň moc. Furt nemám na klávesnici libovolné tlačítko. Once upon a time, there were two twin sisters, Zora and Yaga. It was well past curfew. My sister sneaked out of the village. I followed her, as I always did. I took my bow. Jo, luk se hodí. Já bereme luk. Juhu, mám luk. To mám tak špinavý ruce? Yaga, I'm coming. Takže teď ignoruji tu v průběhu nahrávání. Ne, ani náhodou. A já na YouTube říkám, že to je záznam z Kiku, to je úplně v pořádku. Something's ahead. Co tam je? Vodník! Bruce. Jo, pojď klivácí. Kde je ten poslední? Je tady. Juhu! I always make arrows myself. This time wasn't any different. And a bit of work to put them together. Já jsem se bral šípy a klacky najednou. To je dobrý. Tak jo, hele, vyrobíme si pár šípů. Kterou? Zora is always up to something. Can you see it? See what? The tree. The red oak. Přesně tak. A určitě uslyšíte hlášku. To je... Mimochodem, víš, že dlouho mi trvalo, než jsem vymyslel, aby to tak nějak bylo smysluplný, rychlý a tak. Neskutečný. A mimochodem, pro nově sledující, mám tady novinku. Tohle pod streamem. Tak je nový tlačítko, protože konečně mám svůj první merch, takže je tam odkaz na merch, který je možný si objednat. To je v podstatě taková forma, něco místo... Dona nebo Sabu, tak se dá použít právě jako tohle. A je to takový interaktivní, že prostě jako dodá Sub nebo Dono, tak to má o to levnější, že jo, tak, takže... Takže jsem to tak jako vychytal. Myslím si, že ne úplně jako blbě. Takže tak. No co, troška reklamy musím. Red oak. Tak, střely víme. We've often used it for target practice. A dáme třeba tuhle hlavu. Take a good look at it. Ta hudba je If tak dokonalá. Bad happens. Always head straight to the red oak. I will meet you there. Zora? Was it you? Can't stand a second without a leash around your neck? How about you finally go down your own path? Budeme hodní. I never wanted to harm anyone. I still don't want to. I always try to do what's right. Trying is all you could ever do. You got it all wrong. Once upon a time, there was a freak with no face. How much longer you want to be a nobody? You just follow in your sister's footsteps. How far will you go when she's not around? Zora's got a plan. She always has one. It's time you had a plan. Právě proto říkal, že mi to připomíná taky ten severský styl. You can't hide from Baba, princess. Mě to hrozně připomíná jednu skupinu Vardruna, nebo jak se jmenuju. If anything bad happens. Helung. Stop it! Then forget the goddamn oak. Helung. What you really want to find is tak to. The
No, protože může být první kovu teoreticky. Just another bad dream. Mí záda, ani se neptej. Jako, hledám nějakou práci online z domu ideálně, protože už to prakticky neustávám a zítřek bude asi úplně na dead, protože tam si šéfova vymyslela takovou jednu věc, kterou fakt jako nevím, jestli fyzicky vůbec dám. Bohužel nic moc. Vidí na tom, že to vypadá, že to lepší hned tak nebude, pokud vůbec. Tak, uložíme si to? Už machruju, ale předtím jsem nevěděl, jak se ukládá. Tak, plavat neumíme, to už jsme zjistili. Tak, pobereme nějaký klacíky. Bereme si tady peříčko, peříčka. Tak. Ooh, what's your problem, little one? It looks like it wants the fruit. Jo. Juhu! That's my good deed for the day. Ne. Ne, ale máme takový externí sklad a myslel si, že tam zítra pojedeme ještě s jedním kolegou, kterýho fakt nemáme rádi, ještě navíc, to je takový jako dovětek. S tím, že se tam budou přemontovávat regály, pozvedat to jiný a tak, což to, já si to fakt nedokážu ani představit, ani nechci. No, ty jsem brnkal, no, to je pravda. It's a big one. I hope I can take it down. Toho bohužel musíme zlikvidovat, no. Je to blbý, ale je to tak. Tak. Tohle máme, tady byla Kitty. A kde byl ten, to jsem tady sejmul. Aha. Hledat, že určitě najít jen většinou je třeba k tomu i ta angličtina, ideálně nějaké to programování. Takže to je právě ta strana, když to člověk neumí. Bych sebe schopný to naučit, ale musel by mě to někdo naučit, víš co? To je ta věc. To je právě na tom to blbý, no. Prostě tam už jako samozřejmě všichni chtějí někoho, kdo to už umí. Takže tak. Jo, umírám hlady. Uf, vedla. Aspoň, že rozumíme řeči jejich jména. No ale takhle, já jsem... Řekl, že to je programátora, jde to. No jo, jenže ta rekvalifikace taky nějakou dobu trvá, že jo. To je právě... Já se to vůbec nedokážu představit, popravdě. Jako jak říkám, naučit se jde lecos, jako myslím si, že úplná trubka nejsem. Ale... Your blood won't go to waste. Víš, nejjednodušší by byly streamy, že? Flow through my heart forever now, because we are one. To blbý na tom je, že invalidní důchod, na to asi těžko dostanu. Jak říkám, je to takové... teďko náročné, no.
A asi ještě nějakou dobu bude. Vybíráme, hele, kytí ještě, na to jsem zapomněl. Který ví, že dorůstá, těch kytek je vážně dost. Jako, já ho zabít nechtěl, ale jako musel jsem. A village. A mimo. I can't go back. Not without Zora. Nevím proč, ale začala mi znít v hlavě ústřední písnička Ze chcete mě. No jo. Bude tady už Ježiček? Ne. A já jsem musel, to je prostě součást tutoriálu, tam jako není na výběr. No tady jako úplně není. Říkám, prostě bylo to v rámci tutoriálu. A bite from that spider can kill in seconds. Jo, to bych taky. Better fix myself an antidote, just in case. Tak, jen pro případ jsme si udělali antidot. A získáme z ní votička. Votička s pavoučkou. Jo, tady máme šíp ještě. Prostříčka příhodu. 7. No, tak nevadí. Dobrý, takže. Tady máme nějaký povídání o tom, jakože se mi zdalo o chýši a dovednosti, které jsem ještě vůbec nepochopil. A já se na to musím mít level nebo něco takového. Morálka, jasně, a tu máme zatím dobrý. Máme zatím, jsme zachránili Ježička. Almanach, hele, já si to tady proklikám. Bestiář, lidé. Počkat, na to jsem nenatrefil předtím. Dvě nohy, dvě ruce, hlava, většinou. Jaga. Je to vyhnankyně a samotářka. Jedno z dvojčat vychovávaných pěstonskou rodinou ve vesnici. Na tváři má podivné mateřské znamenko, kvůli kterému jí pověrčiví vesničané nemají rádi. Mezi dětmi je ta nejméně oblíbená, takže ji často utlačí a vysmívají se jí. Stydí se za svůj vzhled a tak se raději skrývá za maskou. Aha, už máme vysvětlení. Věří, že maska je ochrana její statečné sestry. Jsou to jediné, co jich chrání před krutostí okolního světa. V tom se nemusí nutně mýlit. I když jí její komunita zavrhla, dala přednost samotě a s ní i životu plnému asi plnému lovu a boji o přežití. OK. To si chtěl a teď říká, že musel. Jako musel. Já nechtěl zabít. Jo, to je moje ségra, asi ta hodná. Ztracení přátelé. Zdá se, že vesnická mládež postupně zmizí ten každý rok. A mizí je by do mého kotlíku. Když se dáš potom znova follow, tak klidně. Bez stopy zmizel, přítel Jagi. A zmizel před 2 lety. A nebyli si úplně blízký. A vesnický tyran zmizel před 3 lety, takže první zmizeli její odpůrci a pak i kámoši, když došli jako ty normální. Vodníci. Modrý vodník. Pavouci. Vybavení. O, ty kráso tady toho je. Jo, takže je to rukavice, já jsem si myslel, že ne. OK. Typy dřevěný, lektvary, protijed, zatím jenom. Měs uvařená podle prastarého receptu zdokonaleného v průběhu mnoho životů během několika sekund dokáže vylečit téměř všechny známé jedy. Pokud máte dost krystalů a rudých bylin, můžete se vyrobit kdekoliv. Dovednosti, suroviny. Já to říkám jenom proklikám, a tady nemám ty hvězdičky, mě to tady potom štve. Země, to jsme píše, vesnice, rudý dub. Zajímavé místa, rozhodně zbytek zatím se nechám pro sebe. A modly. Latině, jasně. Kolekce zatím nemáme. OK. Takže vypadá to, že to máme všechno. Super. Tak, můžeme dál. Jestli někdo z vás píše něco na Discordu, tak... Tak nevím, co to je, já se odtaď asi úplně nemůžu překliknout. Poprvé jsem do toho střelil. Aha, tak já kdybych přišel blíž, tak bych to měl jasný, no.
OK, leď si ptáčku, leď. Takže, tak je třeba vyndat, to je úplně jasné. People have always accused me of helping Baba. Called me a freak. And Zora disappeared too. There's nobody left to keep the angry mob away. So, here I am. Finding my sister is my only option now. I need to get to the oak. Výborně. Trulík. Tohle fakt chci umět, ale. Tohle prostě nemáš. Výjimečně. Já jsem právě udělal dva dobrý skutky. Ale ke konec to jsem mohl klidně napsat sem. Hele, vyndal jsem dva ptáky. Přece dobře, ne? Tak, výborně, jsme tu. Takže jdeme upéct maso. Emma mele maso. Maso má žízeň. To jak jsem provedl, že jsem vyndal ptáka, no přišel jsem ke kytce. So far, so good. Looks fine. Ne, se doučím. Já taky. Kolik jsi jich už vyndal? Já celkem 4. 3. Je to za duché? Jo, deník. Jaro, kdysi dávno žila byla dívka s maskou jménem Yaga, která se sama jen pod vedením tajemného hlasu vydala do lesů hledat svou ztracenou sestru. To jsme četli už předtím. Jo, to vidíš, tady jsem to měl. Lovte jelena, získejte maso. Nemusel. Bylo to v questu. Přemýšlím, jak to dávkovat. What the hell is wrong with this forest? Číška. Popkové. A muška mi tu vítá. Navzdory tomu, že se kýve. Tak, máme otíčko. No to nejde použít úplně jako často, koukám. Tak, jak to, že tady mám větvíka, když jsem tu předtím měl mé? Já tento začátek, pro vás to sledujete na YouTube, tak hraju po druhý. Protože poprvý mi nějak nedocvaklo, že bych to taky mohl natáčet. Takže ještě, že tady mám čikovný a vnímavý chat, že to upozornili. A odsouhlasili, že se na ten začátek podívají dvakrát. Tak. Oh no. It's the hut. To je. The one we saw 3 years ago. The same that haunts my every dream. I'll just sneak a peek. Artik si to je pozvání. Any sign of Zora. Prozkoumejte chýši. OK. Prozkoumáme chýši. Zase ten krásný pohádkový zajde. Takhle já si představuju pohádkovýho zajíčka. No a to je pro tenhle díl všechno. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, určitě dejte palec nahoru.
Jestli nemáte, dejte odběr, pište komentáře a někdy příště.